Chtěli bychom vás pozvat do Strážnice, do města s dávnou a slavnou minulostí. Strážnice leží v Dolnomoravském úvalu na moravskoslovenském pomezí. Tvář krajiny v jejím okolí je neobyčejně pestrá. Dokládá to i řada opravdu cenných chráněných krajinných území. Na svazích Bílých Karpat, ležících nedaleko od města, se nacházejí stovky hektarů luk unikátních v celoevropském měřítku. V lokalitách Čertorie a Vojšice dodnes mezi roztroušenými duby rozkvětají desítky druhů orchidejí a dalších vzácností naší květeny. Na výsluných úbočích posledních výběžků Bílých Karpat se daří vinicím a sadům, jimž vévodí kopec Žarotín. Ve strážnických vinohradech na nás dýchá zvláštní prostředí, v němž se po staletí snoubí lidská práce s přirozenou krásou přírody. V některých vinohradních tratích stále bohatě plodí mohutné stromy staletých oskaruší. Odlišný krajinní ráz má údolní niva řeky Moravy. Přírodní park Osypané břehy je snad posledním místem v naší republice, kde je velké řece ponechána volnost. Dynamicky se vyvíjející meandry jsou unikátním svědectvím o síle vodního toku, vytvářejícího stále novou podobu nivy. V okolí Moravního toku zůstalo několik mrtvých ramen, u nichž pulzuje bohatý život přírody. Z původních lužních lesů, které v říční nivě dříve převládaly, přežily jen ojedinělé staleté duby. Od okraju lužního lesa až po město se táhnou rozlehlé louky a ovocné sady Štěpnice. Město Strážnice bylo založeno ve druhé polovině 13. století jako stráž na pomezí, pevnost na ochranu zemských hranic. Této funkci sloužil původní gotický vodní hrad, jehož zbytky jsou obsaženy ve hmotě dnešního zámku. Hrad prošel mnoha stavebními úpravami. Jeho současná podoba je výsledkem klasicistní přestavby v polovině 19. století. V nádvoří zámku se dochovaly ozdobné kamenné hlavice sloupů, které nesly renesanční arkády ze 16. století. Hrad s panstvím vlastnili významné moravské rody pánů z Kravař a ze Žerotína. Po Bílé hoře získal strážnické panství původně italský rod pánů z Magny. Z tohoto období pocházejí interiéry knihovny s nádherným kazetovým stropem. Knihovna obsahuje množství vzácných svazků a některé prvotisky už z 15. století. Od roku 1956 sídlí v budově zámku Ústav lidové kultury. Jehož zakladatelem byl doktor Vítězslav Volavý. Instituce se zabývá výzkumem a prezentací lidové kultury. K folklorní tématice patří i stálá expozice lidových hudebních nástrojů. Město bylo v 16. století opatřeno důkladnou fortifikací, která spojila všechny městské části do jednoho sídelního celku o rozloze téměř 65 hektarů.
Uvádí se, že po Praze byla tehdy Strážnice druhým největším opevněným sídlem v českých zemích. Postavení velkého města si Strážnice udržovala i v dalších staletích. Z celého opevnění města se zachovaly jen bašty dvou největších bran, Skalické a Veselské. Architektonická podoba města je výsledkem jeho pohnutého historického vývoje. V důsledku častých válečných pohrom a katastrofálních požárů pochází většina architektonických památek až z barokního období. Na mnoha místech si město zachovalo svůj středověký půdorys. Původně gotická stavba farního kostela svatého Martina dostala v 18. století barokní podobu. Věž vedle kostela, která je dominantou města, sloužila v minulosti jako strážní hláska proti požárům a nepřátelským vpádům. V pobělohorském rekatolizačním období byl do města povolán řád piaristů, kteří zde vystavěli ve slohu italského baroka rozsáhlý komplex svých budov, chrám na nebevzetí Panny Marie a klášterní kolej s gymnáziem. V současné době byla dokončena nákladná renovace chrámu. V jeho interiéru vyniká oltářní obraz Panny Marie s Ježíškem, který si piaristé přivezli z Itálie a připisovali mu zázračnou moc. Chrámové varhany jsou mladšího původu a mají výbornou zvukovou charakteristiku. Z dalších barokních staveb města je pozoruhodná kaple svatého Rocha, vybudovaná na památku vyhasnutí morové epidemie v roce 1681. Raně barokní pivovar byl založen v roce 1612. Po renovaci slouží objekt jako stylová restaurace. Dobu založení pivovaru a jeho pozdějších oprav připomíná kámen s latinským nápisem. V části města, kterou od středověku obývalo početné židovské obyvatelstvo, byla v nedávné době opravena synagoga, pocházející ze začátku 19. století. Synagogu obklopuje ze tří stran hřbitov. Tato dispozice je v českých zemích zcela ojedinělá. Množství starobylých náhrobních kamenů obsahuje symboliku, která vypovídá o zemřelých. Žehnající ruce patří příslušníkům kněžského rodu Kohenů. Ve znamení obřízkového nože a beraního rohu, šofaru, je pohřben obřadník při bohoslužbách. Konvice a mísa byly symbolem levitů, kteří přisluhovali kněžím v chrámě. V kulturní historii města zaujímalo stěžejní postavení školství. V roce 1577 byla založena vyšší bratrská škola, kterou na začátku 17. století navštěvoval také mladý Jan Amos Komenský. Jeho pobyt ve Strážnici připomíná památník zbudovaný na původních základech bratrské školy. Pokračovatelem bratrského školství bylo piaristické gymnázium. Bylo založeno v roce 1634 a ve městě působilo 250 let. Z význačných profesorů gymnázia lze uvést jméno Jana Evangelisty Purkyně. V posledním období činnosti studoval na piaristickém gymnáziu privátně také Tomáš Garrigue Masaryk. Dnešní středoškolskou tradici reprezentuje Purkyňovo gymnázium. Na němž studuje mládež ze širokého okolí. Renovovaná budova gymnázia s mladší přístavbou patří mezi nejvzhlednější stavby města. V září 1997 se na oslavy stoletého trvání školy sjelo mnoho bývalých abiturientů. Thank you.
Zásluhou muzejního spolku a představitelů města bylo v roce 1995 otevřeno nové městské muzeum. Obyvatelé a návštěvníci města zde najdou přehled o geologickém vývoji a přírodních zvláštnostech Strážnicka a mohou se seznámit s pravěkými archeologickými nálezy, dějinami a kulturní historií města. Součástí muzea je i památník manželů Landsfeldových, kteří město proslavili výrobou keramiky a lidovou malířskou tvorbou. Pro návštěvníky Strážnice je velmi přitažlivý skanzen Muzeum vesnice Jihovýchodní Moravy, které od roku 1972 buduje Ústav lidové kultury. Jsou zde zastoupeny ukázky typických staveb z celého Slovácka. Obytné a hospodářské stavby byly převezeny v původním stavu nebo se zhotovily jejich kopie podle přesných nákresů. V návštěvnické sezóně oživují skanzen folklorní pořady s různým tématickým zaměřením. Atraktivní je i předvádění starých lidových technologií a zaniklých řemesel. Ukázky vybavených interiérů přibližují bytovou kulturu vesnice v minulosti. Vinohradnické stavby tvořily samostatné areály v okolí vesnic. Představovali druhé společenské centrum obce. V letním období zaplní město tisíce návštěvníků. Někteří z nich tráví dovolenou v příjemném prostředí moderně vybaveného autokempingu. Mohou přitom využít pestré nabídky rekreačních sportů přímo zde nebo podnikat výlety do okolí. Osvěžení v horkém létě slouží hned dvě přehradní nádrže poblíž města. Nádrž Lučina v jednom z lesnatých údolí Bílých Karpat se stala centrem rekreační oblasti s řadou chatových osad. Přehrada Mlýnky leží přímo na slovenské hranici na konci měsíčního údolí u Strážnických vinohradů. Pro ubytování a stravování návštěvníků města slouží dva moderně zařízené hotely Černý Orel a Strážnice. Ve zvyšování cestovního ruchu vidí město jednu z cest svého dalšího rozvoje. Strážnice byla po staletí rolnickým městem. Rytmus života jeho obyvatel pulzoval v každoročním cyklu, v němž měli své pevné místo hospodářské práce i závazné zvyky a obyčeje. Tyto tradice předávané po generacích daly vznik osobitým projevům lidové kultury. Mnohé z nich se uchovaly až do současnosti. Jednou z prvních jarních prací je stříhání a vázání vinohradu. Pěstování vinné révy je spojeno už s počátky města a symbolika vinohradnictví se dostala i do městského znaku. Stavění máje probíhá každoročně v areálu skanzenu. Tento zvyk předvádějí členové národopisného souboru Žerotí. Ještě, zajistit! Dobré. Ale už nechodím.
kdo dá srdečka. Broň ho sám nehodí. Nejznámější národopisnou událostí, která město proslavila i v zahraničí, je Mezinárodní folklorní festival, pořádaný ve Strážnici každoročně od roku 1946. Původní celostátní národopisné slavnosti přerostly v akci s mezinárodní účastí, největší v naší republice. V dobách největšího rozkvětu festivalu přijíždělo do Strážnice přes 100 000 návštěvníků. Nejoblíbenější součástí festivalu je atraktivní průvod účinkujících v ulicích města, v němž se představují zúčastněné domácí i zahraniční soubory. Průvod vrcholí vystoupení souborů na náměstí. Hlavní pořady probíhají v Zámeckém parku, v tematicky zaměřených programech na stadionech Bludník a Zámek. Pro návštěvníky festivalu jsou určeny i zábavy při cymbálových muzikách, kde si každý může vyzkoušet a prožít půvaby lidového tance. Pěkné přírodní prostředí Zámeckého parku se třemi stadiony je dějištěm další celostátní přehlídky, která proslavila Strážnici především mezi mladými lidmi. Od roku 1989 zde každoročně probíhá dnes už největší festival folkové hudby Zahrada. Sympatické je, když vedle známých písničkářů a kapel, z nichž vynechá Zahradu málo kdo, dostávají prostor ve zvláštní soutěži i začínající interpreti. Atmosféra tohoto několikadenního zpívání je opravdu neopakovatelná. Vraťme se zpět k projevům folklóru a lidové kultury, které jsou pro Strážnici nejtypičtější. K tradičnímu lidovému oděvu patří vyšívání, které je zde, i když námětově a barevně střízlivější, stejně krásné a působivé jako v okolních vesnicích. Malování lidových ornamentů nesahá hluboko do minulosti. První vzory vznikaly na začátku 20. století a byly určeny ke zdobení výrobků ze dřeva a textilu. V souvislosti s pořádáním prvních ročníků národopisných slavností
se tento dekor dostával i do malby na omítkách zdí. V oboru výtvarného zpracování dřeva je mistrem řezbář František Gajda. Náměty k tvorbě nachází uprostřed svého životního prostředí, mezi svými rodáky a obyvateli města. Zvláště působivé jsou jeho vinohradnické náměty nebo umělecky stvárněný slovácký betlém. V každoročním cyklu života má pevné místo i pouť, pořádaná původně k zázračnému obrazu Panny Marie Strážnické. V předvečer poutě se koná světelný průvod se zpěvem staré poutní písně. Tradiční průběh pouti se obohacuje o nové prvky. Mládež předvádí liturgické tance s pochodněmi. Hlavní poutní mši celebruje arcibiskup olomoucký a metropolita moravský monsignor Jan Graubner, strážnický rodák. Tradičním vinařským zvykům patří zarážení hory, pořádané na konci srpna. Tento zvyk, sahající hluboko do minulosti, vyjadřoval symbolické uzavření vinohradů v době dozrávání hroznů. Postavy v historických kostýmech a krojích představují městské funkcionáře. Výjimku. Činí jenom nemocný člověk. Vinohradští hlídači, hotaři, přísahají věrnost a poctivost. Předčítají se artikule na ochranu vinic, kdy se v minulosti trestala krádež hroznů nemilosrdně smrtí. Aby nám Pán Bůh požehnal. Vinobraní je vyvrcholením vinařovy celoroční práce a snahy o dobrou úrodu. Ta je však závislá i na přízní počasí a často se stává, že značnou část úrody zničí mrazy nebo škůdci vinné révy. Místní podmínky, k nímž patří vhodné polohy vinohradních tratí a dobrá půda s vápnitým podložím, přispívají ke kvalitě strážnických vín, která jsou plná a obsahují více přírodních kyselin. Právě z těchto důvodů mají strážnická vína pevné místo mezi ostatními moravskými víny a už v minulosti byla předmětem exportu. Ochutnávání dozrávajících mladých vín je zaslouženou odměnou za vinařovo celoroční úsilí. Připijeme si strážnickým vínem na zdraví. A na zdraví. Poslední akcí z výkoslovného roku jsou Martinské hody,
které pořádají národopisné soubory Danaj a Žerotín. Hodový průvod krojovaných účastníků, provázený početným obecenstvem, prochází městem ke stárce a stárkovi. Hodový stárek zatančí před domem Verbuň. Hodového tance se před radnicí účastní i představitelé města. Hodovou obchůzku zakončuje tradiční tanec Danaj, který se dnes udržuje v národopisných souborech. Přijďte se podívat do staroslavné strážnice, do města s bohatými tradicemi lidové kultury.